Ze začátku to utkání, aspoň doufám, z mýho pohledu neodpovídalo tomu, že hraje mistr a nováček. Zdálo se mi, že jsme byli celkem vyrovnaným soupeřem domácím a problém jsme měli samozřejmě, asi jako každý mužstvo tady, s jejich pravou stranou ofenzivní. No. Víceméně největší rozdíl byl v produktivitě, kdy oni ty svoje šance první půlhodině využili beze zbytku a my jsme větší množství šancí nevyužili. No. V závěru se nám podařilo dát kontaktní gól a na druhou půli jsme si věřili, vzhledem k tomu průběhu toho prvního poločasu, jsme si na druhou půli věřili a bohužel je odloženo. Nezpůsobilý terén. Jsem absolutně nespokojený s tím, jak jsme dneska ten zápas, ten poločas hráli, protože jsme soupeři dovolili strašně moc brankových příležitostí, dostali jsme břevno. Už za začátku zápasu měl soupeř velkou šanci, takže hodně nedůslední jsme byli, co se týče defenzívy. Tam velká nespokojenost a pak samozřejmě dali jsme dvě branky. Myslím si, že jsme mohli přidat ještě minimálně dvě, takže s tou ofenzivní činností taky nemůže být úplně spokojenost. No. Pak škoda to počasí, že to takhle zkazilo, ale nedá se nic dělat, prostě si dáme nový zápas se Střešovicema a já věřím, že ten výkon bude z naší strany lepší, protože dneska, jak jsem říkal na začátku, nemůžeme být spokojeni. No, zatím ho plní naše očekávání přebor, zatím kvalita je vyšší, o tom jsme věděli. V mužstvech se prakticky nejsou slabiny na jednotlivých postech, těch mužstev, na rozdíl od té A třídy, tam se najde vždycky na některých postech, u některých mužstev prostě hráči, který jsou slabinama těch manšaftů a v těch přeborových mužstvech většinou tam slabiny nenajdete a jako nadstavba tam jsou 1, 2, 3 hráče vysoce nadprůměrní. Ano, očekávání naše to splnilo, tohle to jsme očekávali, že to takhle bude. Když jsem viděl ten los, tak se mi nezdálo, že je úplně nejjednodušší a po těch třech utkáních jsme neprohráli, takže celkem spokojení jsme, ačkoliv ne úplně, protože podle toho vývoje těch utkání si myslím, že jsme bodů mohli a měli mít víc. No. Ty soupeři samozřejmě vědí, že jsme přebor loni vyhráli, že jsme dávali spoustu gólů a myslím si, že to je logický, že když jedete někam k někomu, kdo vyhrál, kdo obhajuje, kdo začal tu soutěž dobře, zase je nahoře, takže máte velkou motivaci prostě tady uspět a je to vidět u každého soupeře, který sem přijede a nejenom sem, i když hrajeme venku. Ale je to normální, my to víme, my si to říkáme, myslím si, že to je logická věc a my se s tím musíme srovnat. Záleží jenom na nás, jak k těm zápasům přistoupíme, jaký výkon budeme podávat. Komplikace je to, že už se to takhle přehodilo samozřejmě, ale prostě jsme se nedohodli, uvidíme. Chceme hrát doma, nechceme nikam na umělou trávu ještě v tomhletom počasí a věříme, že svaz navrhne nějaké rozumné řešení a že se to odehraje. Samozřejmě ty víkendy jsou ideální, hrát to ve všední den není jednoduchý, ale nestalo se to poprvé a myslím si, že si s tím poradíme nějak. Je to pro nás významná komplikace ve středu, že hráči jako každý mají svoje pracovní povinnosti a samozřejmě, že nebude možno to odehrát tady na tom hřišti, ať už asi z důvodu toho, že to hřiště nebude způsobilý dál, ale muselo by to, že tady není světlo, tak by se pravděpodobně muselo začínat ve 4 nebo 5 hodin a pro nás z druhého konce Prahy, to znamená někdy ve 3 prostě, tak to by byla významná komplikace, takže doufám, že bude platit to, že se bude hrát od 7 večer na Umělce a to ta komplikace bude o malinko menší. No. Ale přesto myslím, chtěli jsme to dohrát. Mrzí mě, že se to nedohrávalo dneska. Věřili jsme si na druhou půli.